Dámy a pánové, přeju vám všem krásnou sobotu. Pojďme se znova společně podívat na Reset Shopu. Dneska by mohlo být nějaké možná překvápko. Řešili jsme, že by asi zítra měla být nová Marvel spolupráce. Je možný, že to bude dneska, uvidíme. Tam hodně záleží na těch amerických časech nebo na evropských časech. Teď jsem to řekl a jo. Takže nakonec tohle je evropský čas. Hela. Jsem rád, že jsme dostali nějakou další novou Marvel postavu a konkrétně záporáka. Lego varianta. OK. Plášť. Mimochodem u toho pláště. Ten plášť můžete přímo nastavit na Helu. Ono to dokonce má dva edit styly. Taková zelená a potom černá. A když máte přímo Hela skin, tak to jako navazuje na ten skin, což je super. Pickaxe. Necrosword. OK. 1800 všechno, skin 1500, pickaxe 800, co jsou klasické ceny. Určitě bereme, helu. Jaj, teď se mi ten shop celý posune, co? Dobrý, neposune. Je tady i Hulk. Hulk teda stojí 2000, tady je strašná škoda. Proč nedali filmového Thora z Ragnaroka místo Hulka? Kámo, to mohlo být nejlepší Thor, kterého bychom zatím ve Fortniteu měli. Je tady teda Lego varianta, batoh, pickaxe, koukal jsem, že tady ty pickaxe přímo, nebo tenhle krumpáč byl přímo v tom filmu, a novej Marvel wrap, 2000 za celý bundle, 1500, jestli máte Hulka, tak se to nevyplatí, za mě. Pickaxe 800, wrap 300, už si radši kupte Helu, než dalšího Hulka, ale my sbíráme spolupráce skiny, takže ho bereme. Takže tak, no, tak, musíme to zase scrollnout nahoru, Lego, to je stejný, Bright Bomber Kai, wait, what? Já počkat, já tohle to musím mít, to je z toho placeného peku, ne? Co to je za skem? Tak to nechápu, tohle je stejný, to je stejný, nové Marvel. Marvel ostatní skiny by se měly vrátit v následujících dnech. Želvy Ninja, hodně spolupráce je v shopu. Tak. Myslím, že Shimmer specialistka dostal Lego variantu. Píl je stále v shopu. Koukal jsem, že máme nějaký další. Jo, další ikon sílí se mout, nekecej. Airhead je zpátky s Lego variantou. Tenhle ten motorkářský bundle. Za 1800 je všechno. Dva skiny. Dva batohy, pickaxe a glider, to je celkem dobrá cena. OK. Blazka je zpátky a nový emote. Ne, není. To je auto ze včera, OK. Je to dobrý emote. Jsou mimochodem ještě zašifrovaný, myslím, že zašifrovaný dva Icon Series emoty do pátka, do Star Wars updateu. Yes, ona má už Lego variantu, The Order, celý bundle stojí kolik? 1500. Skin 1200, pickaxe 800, levelovací quest pack, auta jsou asi stejný. Dámy a pánové, tohle dnešní shop, díky moc, když budete pořizovat novou Marvel spolupráci nebo cokoliv ze shopu na support creator code PAYU4 a zítra se uvidíme u dalšího shopu. Zatím ahoj.